Kapitola první. Zrození poznání. Byly doby, kdy se Maja ztrácela v horských větrech, které padaly z výšek velkých bílých vrcholů. Toho dne však kráčela v naprostém nezaujetí vnějším světem a jeho krásnými lákadly. Její mysl byla zaměřena na cosi jiného vnitřního, také však věděla, že cesta, na které se nachází, je úzká, zvyčnívajícími kořeny stromů v úhlech, které vzdorují předpovědím, což vyžaduje, aby svou cestu podrobila vizuálnímu studiu a proto myšlení. Rozhodla se posadit se na velký balvan v prostřed lesního dna, jen několik stop od okraje cesty. Tam se bude moci soustředit na svůj problém. Když si udělala pohodlí na chladném povrchu kamene, Maja si silně uvědomila náladu lesa a povšimla si, jak je tichý. Jen zvuk občasného křiku někde hluboko mezi stromy narušoval jinak tiché ráno. Slunce osvětlovalo lesní dno a míchalo dohromady světlo a stíny z mozaiky listů, které se chvěly ve slabém větru. Nebylo tomu příliš dlouho, co slyšela kroky. A viděla neurčité obrysy cizince, přicházejícího po cestě. Byl to postarší muž, domnívala se, že je brák, neboť bylo známo, že ti někdy chodí sbírat houby a borůvky do lesa. Maja, důvěřivá duše, pozdravila starého muže v Lídným dobré ráno. Kynout se přitom mírně hlavou, když promlouvala. Muž se zastavil na své cestě, jako by ho její hlas vylekal a pomalu vzhlédl. Už dlouho jsem na něm neviděl nic dobrého. Maja byla překvapena jeho mrzutou reakcí, neboť bylo opravdu krásné ráno. Podle definice mnohých. Pak si však všimla, že vypadal unaveně a chatrně a že jeho oděv je neklamnou známkou žebráctví. Byl obnošen na vlákna a sotva poskytoval pocit tepla. Kam jdete? zeptala se Maja. Podíval se na ní důkladně a uviděl krásnou mladou ženu ve věku asi 20 let s minimem příkras či přetvářek. Její černé vlasy byly částečně zapletené od nízko se sklánějících větví, které zasvětí každého, kdo kráčí po této stezce do lesa, za předpokladu, že má na hlavě vlasy. Její oči vrhaly jasný intelekt tak jistě, jako je stín vržen jasným světlem. O mém cíli není rozhodnuto, odpověděl. Ačkoliv slyšeli jsem o orákulu ukrytém daleko v tomto lese, a jednou či dvakrát už jsem přemýšlel vlastně tolikrát, že to ani nemůžu spočítat, že najdu toto orákulum a dám mu část své mysli. Jestliže je zde nějaké orákulum, odpověděla Maja, měl bys mu položit laskavé otázky a ne mu něco říkat. Orákula jsou velmi výjimečná, jak víš. A můžou ti přinést velkou škodu nebo velkou pomoc v závislosti na tom, jak k ním přistoupíš. Starý muž se na ně podíval a zasmál se, předstírajíc se, že to je spontánní, avšak Maja mohla vidět, že to bylo z vypočítavosti. Nějakým způsobem rozjasňuješ světlo mého srdce, řekl. Možná by se s ráda připojila k mému hledání. Starý muž mrknul, zkoušejíce udržet své pozvání hravým. Maja rychle odmítla. Opravdu nevím, co bych se měla orákula zeptat. A za druhé si nejsem jistá, Jestli bych věřila tomu, co mi řekne, jak bych poznala, že je to moudré a nápomocné, nebo pouhý podvod? V tomto právě je. Orákulum je ukryto z určitého důvodu, odpověděl. Pokud by to byl podvod, kdo by se obtěžoval s jeho ukrýváním? Což pak si neslyšela legendy o tomto lese? Maja mírně potřásla hlavou a přimhouřila oči. Legendy? Před dlouhými časy bylo orákulum tohoto lesa používáno synem Dormana ke svržení krále a jeho vysokých knězů. Uspěl jen díky svému spojení s orákulem. Starý muž se podíval dolů na své rozedrané boty a dodal: Jsem překvapen, že už se tyhle legendy nevyučují ve školách. To, co se vyučuje, je nedůvěřovat orákulům, zanotovala Maja. Je nemožné sdělovat moudrost ze záludnosti. Jestliže je to tak, jak mohl syn Dormana dosáhnout vítězství nad silami krále Merchanda a jeho armády knězů, jejichž mazanost nepopiratelně předčí jakékoliv podvodné orákulum? Je-li ovšem legenda pravdivá, odpověděla Maja, kde si myslíš, že orákulum je? Maja rozhodila rukama tak široce, jak mohla. Tyhle lesy jsou hluboké a širé a je v nich mnoho neproskoumaných částí. Dokonce ani mapotvůrci se neodvážili vstoupit do jejich hlubin ze strachu, že se nikdy nevrátí. Starý muž se pro sebe pousmál. Avšak dostatečně nahlas, aby to Maja v tichu lesa uslyšela. To není tak úplně pravda, začal. Prozradím ti, že jsem vždycky nebyl žebrákem. Žil jsem a pracoval spořádaně jako umělec. A měl jsem nějaké přátele, které bych mohl počítat k elitě mého města jeden z nich byl ve skutečnosti mapotvůrcem, ačkoliv měl pochybné postavení, ale to jen kvůli tomu, že potlačoval a pečlivě tříbil svou popularitu. Jmenoval se Josia a snil o tom, že nalezne Dormanovo orákulum od té doby, co mu jeho otec vyprávěl legendy. Od dob, kdy byl malým chlapcem, slýchával příběhy o dávném orákulu, které je skryto v těchto hlubokých lesích. Vzato na tuto planetu rasou bytostí, tak vzdálených od našeho času, že se lidem jeví jako bohové, ačkoliv jsou samozřejmě lidmi. Říká, že toto orákulum Dormanovo orákulum je od vesmírných bytostí? Taková je legenda. V Maje se probudila zvědavost, věřila v mimozemský život. Existence nesčetných světů ve vesmíru dávala smysl, avšak nenapadlo ji, že vesmírné bytosti by mohly být lidmi z budoucnosti? Tato legenda, jak se zdá, byla zajímavější, než si zprvu myslela. Byla ale opatrná, vždyť to byla jen legenda převyprávěná cizincem, který se stal žebrákem. A ještě dodám, Pokračoval starý muž s nedbalým vysvětlením: Josia to orákulum našel. Musel mít mapu, zašeptala Maja. Než zemřel, Josia mě zavolal. Byl jsem šokován jeho náhlým obratem ke smrti. Byl to mocný muž s odolností vola. A až na jeho neschopnost mluvit, byl mužem, který si ve všech ostatních ohledech užíval výborného zdraví. Jak si ho potkal? přerušila ho Maja. Naše přátelství začalo od doby, kdy jsem maloval jeho portrét a portrét jeho ženy. Přes jeho neschopnost mluvit, a mou vlastní neschopnost rozumět znakové řeči, jsme si mohli vyměňovat poznámky o umění, filozofii, politice a samozřejmě také o vesmíru, což bylo jeho ze všech nejoblíbenější téma. Když se dozvěděl, že má mapu orákula, zeptala se Maja: Buď trpělivá, ten příběh má pokračování. Odpověděl s náznakem úsměvu. Josia mi posílal poznámky po mnoho let a jednoho dne mě požádal, abych jeho poznámky uschoval, protože chtěl psát své paměti až ze stárne. Pravda byla, že jsem jeho poznámky už dávno sbíral, všechny, protože mi dávali smysl, který jsem nenalézal v žádných jiných spisech. Krátce po jeho smrti mě navštívila jeho žena. Řekla mi, že než její manžel zemřel, napsal mi dlouhý dopis. A ona si ho zřejmě nevhodně přečetla. Omlouvala se a odůvodňovala nediskrétnost ve svém chování jako projev truchlící vdovy, která chce úzkostně slyšet, nebo v tomto případě číst, slova svého milovaného, dokonce i když byla zamýšlena pro někoho jiného. Odmítl jsem její znepokojení, ale ona se začala strašně třást, když mi podávala ten dopis. Co v něm stálo? Přerušila ho Maja. Potvrzoval, že našel Dormanovo orákulum a mnohem, mnohem víc. Tvrdil ve svém dopise, že poznámky, které mám, můžou být pospojovány do formy matematického kódu, který poskytne přístup k orákulu. Maja se postavila. Takže to nebyla mapa? Jak to může pomoci přístupu k orákulu, když nevíš, jak ho najít? Josia nikdy neměl skutečnou mapu, ačkoliv věděl, kde se orákulum nalézá. Ve svém dopise říkal, že Dormanovo orákulum bylo stráženo nejvyšší stráží a bylo nepřístupné komukoliv, Kromě vysokých zasvěcenců církve bylo stráženo tak, jako by to byl nejdůležitější objekt na celém světě. Dělat mapu bylo zbytečné, protože osoba, která by ji použila, by nejspíš přišla o život. Proto odmítl mapu zveřejnit, protože si nepřál něčí smrt na své svědomí. A ty ho teď chceš najít? zeptala se Maja se škádlivým tónem ve svém hlase. Josia našel orákulum, nebo přesněji řečeno spíše ono našlo jeho. Jak to myslíš, že ono našlo jeho? Josia napsal, že v lese se k němu přiblížilo zjevení. To bylo asi před dvěma lety, a řeklo mu, že ono je orákulem. Bylo to nějak schopné projektovat samo sebe ven ze své kamenné pevnosti, ve které to bylo uvězněno. Orákulum mu řeklo, že se stává člověkem a že se brzy bude schopné osvobodit z kamenného monolitu, ve kterém žilo. Muž se odmlčel. Orákulum dalo Josiovi kód. A jak ti tento kód přesně pomůže orákulum lokalizovat? Zeptala se Maja. To opravdu nevím, Hlas starého muže se ztrácel v nejistotě. Mám však teorii, pokud tě zajímá, si ji vyslechnout. Maja si prohrábla vlasy svýma rukama a znovu si sedla na velký balvan, naznačující svou připravenost k poslechu, pokračování příběhu. Problémy, se kterými zápasila dříve, naprosto vymizely z její mysli. Dopis dává instrukce, jak vyvolat orákulum, nebo v jistém smyslu přivolat ho do bytí. Josia se zmínil, že když si v jisté vzdálenosti od orákula, můžeš ho vyvolat, aby se zjevilo a ono se může manifestovat z čirého vzduchu. Vím, že to zní nepravděpodobně a docela s tím souhlasím, ale tím se to stává zajímavým a zároveň určitým způsobem nebezpečným. Naklonil se dopředu a nasměroval svůj pohled na Maju s novou intenzitou. Josia napsal, že ten kód mu dalo orákulum samo a tvrdilo, že to je komunikační portál, něco jako telefon k jiné rase, která pracuje mimo náš čas a prostor. Byl umístěn na planetě jako zdroj moudrosti pro vůdce lidstva a původně byl tímto způsobem používán, ale jen krátký čas a poté upadl do moci církve která využívala jeho poznání tak, aby mohla manipulovat z mocí královských domů. Na neštěstí Josiu v objev Dormanova orákula byl předpovězen samotným orákulem a nejvyšší kněz věděl, že by nějaký nezasvěcenec mohl objevit jeho největší tajemství. Nejvyšší kněz ale nevěřil v osud, věřil, že Josíja může být zastaven. Určilo orákulum Josíju jménem? Ptala se Maja. Ne, a to byla příležitost pro podvodného Karnomena, nejvyššího kněze. Karnomen věděl, že orákulum sloužilo rodokmenu jeho předchůdců věrně a že nikdy neupadlo v nedůvěru byť jen královské rodiny. Orákulum bylo nejpřísněji střežené tajemství pověky. Orákulum předpovědělo, že se objeví nějaký člověk, který ho bude moci odpoutat od kontrolních zájmů církve a použít jeho moudrosti ve prospěch všech lidí. A tak Karnomen čekal, sledoval každý pohyb do lesa, střeží se orákulum s velkou péčí a horlivostí. Jak ale chceš strážit něco, co se může objevit kdekoliv v lese? Tenhle les je tak nezměrný, že ho nemůže kontrolovat ani královská armáda. Orákulum zůstávalo na místě, kde bylo původně zanecháno, odpověděl starý muž. Dokud ho Josia neobjevil, teprve potom se stalo všude pohybujícím se. Aktivoval něco v orákulu, co to způsobilo. Slovy Josii, stalo se neviditelným všem, kromě zasvěcených to byla Josiova úloha. Nejen objevit orákulum, ale co je mnohem důležitější, skrýt ho před těmi, kteří používají jeho moci pro špatné úmysly. Maja upřeně poslouchala a žasla nad tím, jaký smysl příběh dává, jak to, že o této legendě Nikdy dříve neslyšela. Zdála se být tak základním poznáním a přitom se nevyučuje a dokonce se o ní ani nehovoří mimo školu. A pomyslela si, jak je zvláštní, že se o tom může přiučit od úplného cizince, dokonce žebráka. Jak je to dlouho, co se dozvěděl o tomto kódu? Ptala se ho. Bylo to o něco více než před dvěma lety, kdy byl Josia zabit. Zabit? Ano, samozřejmě, odpověděl starý muž. Byl otráven karnomenovými pracovníky. A ty poznámky, kde jsou teď? Všechny spáleny. Úplně zničeny, vykřikla Maja. Jak myslíš, že jsem se stal žebrákem? Já, já, já nevím, koktala. Po Josíově smrti byly vybráni jeho nejbližší přátelé, nalezeny jejich domovy a potom souhrně spáleny všichni jsme přišli o všechno. Jediné štěstí bylo, že jeho přátelé se dali spočítat na prstech jedné ruky. Každý z nás se dostal pod dohled nejvyšší stráže a byli jsme krutě vyslýcháni. Někteří při tom procesu dokonce zemřeli. Jeho hlas utichal do šepotu, jak líčil tíhu těch časů. Jak jsi přežil, když jsi měl ty kódy? zeptala se Maja. Starý muž si nakonec s dlouhým povzdechem sedl a skřížil pod sebou nohy. Přežil jsem, protože Josíova žena lhala, aby mě ochránila. To je jediný důvod, proč jsem zde doslova mě zachránila. A jak? Řekla vyšetřovatelům, že její manžel mě znal pouze profesionálně, jako uměleckého portrétistu a nic víc. A co kódy? Řekla jim o nich? Ano, ale řekla jim, že schořeli v ohni. Věřili jí? Zřejmě ne protože ji zabili. Maja nechala slova chvíli doznívat. Překvapilo ji, jak intenzivní soucit má s někým, s kým nemá žádné spojení. Ale příběh pohnul nějakou skrytou ploškou jejího srdce a se stoupila na ní náhlá předtucha jako stín oblaku. Jak víš, že ji zabili kvůli kódům? Byl jsi u toho, když byla vyslíchána? Ne, nebyl jsem tam. Odpověděl starý muž a na tváři se ukázala vina. Řekli mi, co jim řekla, když se jí na mne ptali. Chtěli si být jisti, že ty kódy jsou buď pod jejich kontrolou, v jejich moci, nebo že jsou kompletně vymazány z planety? Jinými slovy, pokud by nemohli kontrolovat orákulum, aby nikdo jiný také nemohl. Proč mi to všechno říkáš? Zanotovala Maja. Zdá se bláznivé, že vyprávíš tenhle příběh cizinci, kterého znáš jen deset minut. Co ty víš? Co když jsem karnomenů vzvěd? Starý muž se poprvé zasmál a zvuk se v tichu lesního dna odrážel mezi kmeny stromů, což Maju znervózňovalo. Ty, má drahá, jsi nepochybně z jiného těsta, smál se starý muž. Kromě toho, karnomen se vzdal. Viděl jsem jeho zvědy a nevypadají jako ty. Jeho smích se vrátil, ale byl více tlumený. Jsem starý muž bez majetku a jediné, co mám, jsou šaty na mých bedrech a moje instinkty. Trochu přenesl váhu a natáhnul si nohy. Není nic, z čeho bych měl strach dokonce i tehdy, pokud bys byla jedním z jeho zvědů. Jak jednoduše vidíš, ani nevím, jak orákulum najít nebo ho přivolat k materializaci. Jeho hlas se trochu obměkčil. Umělec se dívá nejenom svýma očima. Vidí vnitřní bytí stejně dobře jako cokoliv, pokud je pravým umělcem. A v tomto zření tě vidím jako důvěryhodnou. Řekl jsem ti to, protože jsem cítil, že jsi nějak spojena s orákulem. Maja se nervózně pohnula se očima. Proč si to myslíš? Vypadá to, jako bys došel k nějakému logickému závěru. Opravdu se nespoléhám na logiku, odpověděl. Mé útroby mě informují a proto je následuji. To, co celým svým bytím vím, je, že Josia byl pozemský mudrc velkého významu. Dal mi tuto stezku a já jsem zavázán ji následovat. Jsem zmatená. Přiznala Maja: Naslouchám tvému příběhu a jedna moje část se vzdouvá vzrušením a chce spolupracovat, ale také je tu jiná část, která se smršťuje v nevíře. Tomu tak nemůže být. A jestliže ano, jakou roli bych případně mohla mít v lokalizaci Dormanova orákula? A dále v jeho zpřístupnění, jestliže bude nalezeno? A i kdybychom ho nalezli, pokračovala, co pak, co bychom s ním dělali? Ptali se jej nějaké otázky ohledně budoucnosti, mé budoucnosti? To si nemyslím. Čím více o tom přemýšlím, tím méně chci kontaktovat bytosti které umístili toto orákulum na naši planetu. A proč? Tal se starý muž s mateným tónem. Maja si povzdechla. Toto orákulum pomáhalo vůdcům církve, je to tak. Umožňovalo jim jejich náboženství. A to ani nezmiňuji zločinecké spojení s královskými rodinami kolik lidí bylo zabito, kolik majetku bylo zničeno, kolik válek bylo vedeno jako přímý důsledek tohoto orákula. Víš? Ne, zavrtěl muž hlavou. Ale Josia napsal, že orákulum vždy říkalo pravdu na otázky, které se mu položili. Ale ten, kdo tyto odpovědi obdržel, Vysoký kněz mohl překroutit poznání získané z orákula tak, aby sloužilo jeho vlastnímu záměru. Znamená to, že máme orákulum omluvit? zeptala se. Není snad správné předpokládat, že nás osvobodí, což nemá orákulum povinnost se ujistit. Že není používáno se špatným úmyslem? Starý muž si s uznáním povzdechl. To je ten důvod, proč jsem říkal, že chci dát orákulu část své mysli. Vyřekl svá slova a postavil se na nohy s mírou kontroly, která Maju překvapila. Zatímco při prvním setkání vypadal staře a unaveně, bylo to způsobené převážně jeho neupraveným vzhledem a rozedraným oblečením. Pod tím to bylo zdatné tělo. Myslím, že pro mě nastal čas pokračovat v hledání. Děkuji ti za tvou společnost, i když byla krátká. Doufám, že budeme mít štěstí a potkáme se znovu. S tímto se pomalu uklonil a začal kráčet dolů po cestě hlouběji do lesa. Jak se otočil a odcházel, Maja stále přemýšlela, co říci. Počkej, vždyť ani neznám tvé jméno, vyhrkla. Zastavil se na cestě, a bez otočení řekl Josef a Já jsem Maja, napůl vykřikla. Potom úplně bez přemýšlení sklouzla z kamene a rozběhla se za ním, napřahující svou ruku v obvyklém přátelském pozdravu. Zdá se mi, že po tom všem, co jsme si řekli, bychom se mohli alespoň náležitě představit. Ano, ano, máš samozřejmě pravdu, řekl, otáčejíce se, aby potřásl její rukou. Jak jsem starý, zapomínám někdy na tyto přívětivosti. Děkuji za připomenutí. Přeju ti krásný den, Majo a po druhé se otočil, aby kráčel dál svou cestou. Ale tentokrát Maja uchopila jeho paži. Pomůžu ti, jestli chceš, řekla. Já, já nevím jak, ale pomůžu ti. Vyslovila tato slova a poté utichla. Proč to dělám? Joseph nemohl skrýt svou radost z její nabídky. Nyní vidím něco dobrého na dnešním dni, má drahá. Kde začneme? Kde začneme? Maja se smála. Nejdřív mi řekni, jak si myslíš, že by bylo nejlepší postupovat při hledání části lesa, která je nejvhodnější pro vyvolání orákula. Podíval se okamžitě na oblohu, jako by hledal svou odpověď v houštině větví stromů nad ním. Ale rychle vrátil svůj pohled k čekajícím očím Maji. Josia napsal, že orákulum se pohybuje uvnitř lesa, ale nikdy blízko u jeho okraje. Dává přednost jeho vnitřní svátosti, protože tak je lépe chráněno a cestovatelé se s ním nikdy nesetkají náhodně. Takže si myslím, že potřebujeme cestovat vstříc nitru lesa, ale jak půjdeme, musíme sejít z cesty a vytvořit svou vlastní, nehledě na to, jak obtížnou se stane. A co pak? Předpokládám, že máš ty kódy pak je prostě vyslovíš a pokud si ve správné blízkosti od orákula, ono se magicky objeví. Něco takového, potvrdil Joseph. Nejsem si úplně jistý. Josia se o tomto postupu nevyjádřil úplně přesně. Napsal, že kódy musí být vysloveny nahlas a že orákulum musí ty kódy slyšet. Což odhadem znamená, že musíme být v okruhu asi 100 metrů. Potom ukázal na svou hlavu a s úsměvem dodal: Kódy jsou přímo tady. Můj hlas je jasný a dobře se nese, nabídla Maja. Věřím, že můžu zdvojnásobit tuto vzdálenost, zvláště v tichu tohoto lesa. Doufejme, že orákulum má dobrý sluch. Oba se smáli té představě. Dobře, máme náš plán, řekl Josef. Jsi připravena? Nemáme žádné jídlo a vodu, řekla Maja. Asi bychom měli počkat několik dní, abychom si mohli připravit a schromáždit věci. Které budeme potřebovat na tuto cestu. Les poskytne všechno, co potřebujeme, Majo. Za uplynulé dva roky, co jsem žebrákem, jsem se dobře seznámil s uměním, jak si obstarat jídlo. A musím čestně říci, že nejdu do tohoto lesa poprvé ani do jeho nitra. Začal stoupat po stezce vzhůru a Maja ho následovala, aniž by si byla jista důvodem, proč mu důvěřuje, ale bylo něco v jeho chování, jeho výběru slov, tónu jeho hlasu nebo snad v jeho očích, co způsobovalo důvěru v jeho návrh. Josef byl obdařen vzácnou vlastností. Touhou po sebe zdokonalení. A to bylo nakažlivé.